jsi hoden, Pane a Bože náš, přijmout slávu, čest i moc, neboť ty jsi stvořil všechno a tvou vůlí všechno povstalo a jest. Na počátku bylo slovo, to slovo bylo u Boha, to slovo bylo Bůh. Dobrý mnich by měl každý den v pokoře opakovat tuto nevývratnou pravdu. Videmus nunc per speculum et in enigmate. Vidíme svět jen jako v zrcadle a jako hádanku. Ach, ano, mládí. Nyní na konci svého života čekaje, až mne pohltí bezedná propast tichého božství, poután už jen slábnoucím tělem k této klášterní cele. Chci alespoň na pergamen zaznamenati své svědectví o těchto podivuhodných událostech. Jejich svědkem jsem se tehdy stal. Psal se rok 1327. Šestý den našeho pobytu v benediktinském opatství se ještě nepřehoupl přes svůj střed a my s mistrem Vilémem už jsme chladně rozebírali ranní smrt v pořadí už pátého mnicha, knihovníka Malachiáše, o jehož pohřbení se staral nově jmenovaný Celerarius, bratr Mikuláš. Co si myslíte o posledních Malachiášových slovech, mistře Viléme? Škoda, že toho neřekl víc. V tu chvíli jsme byli nejblíž rozluštění té záhady. Opravdu. Sám jsem to zaslechl. Opakoval několikrát. Má sílu tisíce škorpionů. Ano, přesně to řekl. Takže jste měl pravdu. I pátý mnich zemřel podle zjevení svatého Jana. A když zazní pátá polnice... Dobrý žák, ano. Když zazní pátá polnice, objeví se kobylky a budou trýznit lid žihadly, jaké mají škorpiony. Máš rád zjevení svatého Jana, a co ne? Spíš mi nahání hrůzu. Je strašně... Sugestivní? Ano, sugestivní. V tom s tebou souhlasím. A sám si postřehl, že nás tu nějak příliš obklopuje. Narážíme na zjevení svatého Jana na každém kroku. Co tím myslíte, mistře? Nezdá se ti, jako by se tu někdo záměrně snažil vytvořit právě takovou sugestivní atmosféru? Vy myslíte, že by to všechno mohl dělat jeden člověk? Proč ne? Ale jak jsi sám řekl, musel by být neobyčejně schopný, mít vysokou inteligenci a také být hluboce přesvědčený o své pravdě a ctižádostivý. Mimochodem, Malachiáš nám prozradil ještě něco. Ano, ano, já vím co. No tak to řekni. Řekl, že ho někdo varoval. Výborně. Přesněji, že mu to někdo řekl předem. To by přece potvrzovalo, že je tu jakýsi plán, podle kterého náš vrah postupuje. Takže když šestá polnice ohlašuje koně se lvými hlavami, jimž z tlamy vychází oheň, dým a síra... No, vidím, že už se připravuješ na další vraždu, a co ne? Jenom zkouším domyslet vaši hypotézu. Oheň, dým, síra... Vzhledem k tomu, že sírné doly se tu široko daleko nenacházejí, mohli bychom příští zločin čekat například u koňských stájí, co říkáš? A pak je tu ještě... sedmá polnice. To znamená, že v úvahu připadají ještě dvě oběti. Ale kdo by to mohl být? Měli by to být ti, kdo znají tajemství Finis Africae, nejzáhadnějšího místa labyrintu. Jenže podle mých propočtů by je měl znát už jen opat. Ale třeba je v tom ještě něco docela jiného.
Slyšel jste názory italských mnichů. Nenávidějí opata za to, že protěžuje cizince. Co jestli proti němu něco chystají? Neměli bychom ho varovat. Ale před čím, můj milý, před čím ho budeme varovat? Pozor na Brunela? To by bylo. Kdyby si opat chtěl vyjet na svém koni, Brunelus by ho schodil ze sedla a opat by si zlomil vás. A co nezadrž? Už i ty jsi stržen tou apokalyptickou logikou. Ale právě to si možná přál náš vrah. Co když on ve skutečnosti sleduje něco docela jiného? A co když není sám? Také myslíte na skupinu Italů? Ti jsou příliš viditelní, příliš na očích. I když vyloučit je nemůžeme, musíme brát v úvahu všechny možnosti. Záměr i nahodilost, řád i chaos. Zkusme se zeptat, kdo má z těchto nešťastných událostí prospěch. Třeba bratra Mikuláše. Myslíte, že když byl jmenován celeráriem, má opatovu důvěru? A že by tím pádem mohl něco vědět? Uvidíme. Nelze to vyloučit. Mistra Mikuláše bych byl nikdy nepodezíral. Odpust, bratře Mikuláši. Vím, že teď máš plné ruce práce. Nebudu tě dlouho zdržovat. Zajímal mě jen tvůj názor. Názor? Na co? Co byl podle tebe knihovník Malachiáš za člověka? Malachiáš. Sám si ho poznal, mistře Viléme. Přiznávám, že mi nebylo jasné, co si vlastně myslí, pokud si vůbec něco myslel. Tak vidíš, ani se nemusíš ptát. Máš bystré oči a jasný úsudek. Ale slyšel jsem i názor, že byl jen uzavřen. Podle mého názoru byl spíš jednoduchý. A Alinardus je přesvědčený, že Malachiáš byl naprostý hlupák a omezenec. Všiml jsem si, že k němu Alinardus chová téměř nenávist. Nebyla Alinardovi kdysi upřena funkce knihovníka? No, to je taková stará věc. Jak stará? No, aspoň 50 let. Když jsem přišel já, byl tu knihovníkem Robertus Bobbia. A už tehdy se mluvilo o bezpráví spáchaném na Alinardovi. A když zemřel Robertův pomocník, byl na jeho místo dosazen Malachiáš. Byl mladý, neuměl ani arabsky, ani řecky, jen opisoval rukopisy, kterým nerozuměl. Alinardus mi jednou řekl, že Malachiáš se stal pomocníkem jen proto, aby pomáhal jeho nepříteli. Kterého nepřítele měl na mysli? No, možná Roberta z Bobbia, nevím. Ale o Malachiášovi říkal, že je jako hlídací pes, který nechápe, co hlídá. A Berengr? Ten byl chytřejší? Nemyslím. Proto si ho Malachiáš vybral za pomocníka. Nehrozilo, že by svého mistra přerostl. A jinak mezi nimi nebylo nic? No to rozumím. No snad prý měli nějaký vztah. A jaký vztah měli Malachiáš a Jorge? No, na to, že měl Malachiáš za zpovědníka opata, trávil s Jorgem hodně času. Ale co já vím, možná spolu mluvili o knihovně. Protože jediný Jorge přesně ví, kde je která kniha uložena a co který svazek skrývá. Čím to, že toho Jorge ví o knihovně tolik? Je tu po Alinardovi nejstarší. Už mu bude jistě přes 80. Je to dlouho, co oslepl? Určitě už tak 30, ne víc, možná 40 let. A přitom toho ví o knihovně pořád tolik? Už jako dítě byl obdařený boží milostí. Četl prý plyně knihy arabských a řeckých učenců. Jak se k ním dostal? Zdá se, že u nich v Kastílii to v té době nebylo nic tak nesnadného. Jorge pochází z Kastílie? Jistě. Jistě a má neuvěřitelnou paměť a nezlomnou vůli. I dneska si dává přečítat celé hodiny z knih, dokonce i z katalogu. A co opat? Ten se v knihovně také vyzná? Doufejme. Doufejme. Je teď přeci na něm, aby předal její tajemství dál. Například Bengtovi? Nevím. Bengt je ještě mladý a vůbec těžko by se mohl stát opatem. Já jsem neříkal opatem, ale knihovníkem. Ale podle tradice se knihovník stává opatem. Knihovník se stává opatem? Ach tak. Proto ten nezištný zájem o knihovnictví. A proč by Bengt nemohl být opatem? Protože opatem tu vždycky býval Ital. Ale proč by opatem nemohl být cizinec?
Jsme přeci všichni jedné víry a i jinde žijí vzdělaní mniši. Náš řád dbá o záchranu a obnovu veškerého lidského vědění. V téhle zemi je dost velkých duchů, kteří mohou tu funkci zastávat. Nepotřebujeme k tomu cizince. Takže Abo, než se stal opatem, byl knihovníkem? Ten ne. Jak to, že ne? To je taková zamotaná historie. Před ním byl opatem jistý Pavel z Riminy. Prý to byl velký čtenář, ale sám psát neuměl. Říkali mu Abbas Agraficus. Opat nepsavec? Vtipně přeloženo, a co ne? Opat nepsavec. A co knihovník? No tím se stal Robert z Bobia. Ale ten byl nemocný a vědělo se, že opatství nebude moci řídit. Ach tak. A Pavel z Riminy. Opat nepsavec. Ano. Tak ten jednoho dne zmizel. Vydal se na pouť a už ho nikdy nikdo nespatřil. Zajímavé. Zmizel bez stopy. A co se stalo pak? Robert z Bobia se nemohl stát opatem, protože byl nemocný. Vidím, že tě ta historie zaujala, a co ne. Pokračuj, mistře Mikuláši. Jak se přišlo na Abon? Ošetřoval prý svatého Tomáše Akvinského na smrtelném loži. A když svatý Tomáš zemřel, nemohl jeho veliké tělo snést z věže dolů po úzkém točitém schodišti. Jedině Abo to prý dokázal. Zajímavá zásluha, co říkáš a co ne. To odpovídá vašemu názoru, že si opat velice dobře umí poradit v praktických věcech. To jsem řekl. Vydá, tak to bude nejspíš pravda. A také se říkalo, že je nemanželským synem pána zdejšího kraje, ale to já opravdu nevím. Ach, poněkud prozaičtější argument. Mně se zdá pravděpodobnější. Já to neřekl. Takže opatem je Ital. Ale proč byl jmenován knihovníkem Němec Malachiáš, když podle tradice měl být nástupcem opata knihovník? To je právě ono. Kdyby se byl stal knihovníkem Alinardus, všechno by bylo v pořádku. Ale od jisté doby se tu dějí špatné věci. Je možné, že by Malachiáš i Berengr museli zemřít, aby se nestali opaty. Nic takového jsem já neřekl. A už ode mě nechtějte nic vědět. Ryba smrdí od hlavy. Chceš říct, že rozkol v církvi je příčinou... Neříkám nic. Nestojím o to skončit na hranici. Blíží se poslední soud. Neslyšíte andělské troubení? Co mají všichni s tou apokalypsou? No tak, nenech se vylékat. To by se někomu líbilo. Vy myslíte, že při těch vraždách šlo vlastně o úřad opata? Nevím, zatím se žádná má hypotéza nepotvrdila, ale motiv by to byl. Při bohatství, které je tu schromážděno, nejen v knihovně. Pojďme raději do skriptoria. Chci si tam v katalogu něco ověřit. Mistře, já tady nějak nemohu. A hlavně tu střevě léme. Já vás vítám ve skriptoriu. Chtěl jsem vás vyhledat. Děkujeme, pane knihovníku. Tak jak jsi spokojen se svým novým úřadem, Bengte? Splnili se ti sny? Získal jsi vládu nad tajemstvím knihovny? Jsem pouhý pomocník, mistře Viléme. Sloužím knihám. Musím s vámi mluvit, je to naléhavé. Prosím, ale ne tady. Jak si přeješ, Bengte. Ale nejdřív si potřebuji prohlédnout katalog. Hledám už dlouho jednu starou knihu. Pak se můžeme sejít na schodišti, až budeme odcházet ti za námi. Díky, platí. Katalog je vám samozřejmě k dispozici. Prosím, tady se můžete posadit, ale opatrně. Některé listy již nesou stopy stáří. Právě ty nás asi budou zajímat. Děkujeme, Bengte. Ovšem, jen v klidu bádejte. Tady někde by to mělo být. No ovšem, podívej se, a co ne, jak je kniha zapsána v katalogu. Tady. Ad 1. Tišej. Ad 1. O výrocích jakéhosi blouda. Ad 2. Syrská kniha o egyptské alchymii. Ad 3. Večeře blahoslaveného Cypriána. Cyprián! Znáš tu knihu? A co ne? Kolovala mezi novici u nás v Melku. Je to opravdu velmi rozpustilá fraška, že? To ano. Čti dál. Ad 4. K
Kniha bezhlavá. Bezhlavá? Oprznění panen a chlípnosti děvek. Co to má znamenat? Jen potvrzení toho, že naše kniha má jednu signaturu a čtyři zajímavé tituly. Vy myslíte, že tohle je naše záhadná kniha? Správně, a co ne? Naše divná kniha, jak říkal nebohý Severin. Máte pravdu. Je vážně uložená v oddělení Finis Afrike. Ano, i to souhlasí. A teď dál. Vezmi si svou tabulku, musíme si něco spočítat. Píš 1290. Tehdy zřejmě došlo v opatství ke změně. Abo se stal opatem po Pavlu z Riminy. Dejme tomu, že roku 1300. Píš 1300. Umírá pomocný knihovník a na jeho místo přichází Malachiáš. Předpokládejme, že Pavel z Riminy byl jmenován knihovníkem před 60 lety. Jak to, že si Alinardus stěžuje, že ani ne před 50 lety měl místo knihovníka dostat on a dostal je někdo jiný? Myslí tím Pavla z Riminy? A nemyslí Roberta z Bobia? Pamatujete toho nemocného knihovníka, který se nemohl stát opatem? Vidím, že máš skvělou paměť, Hudsone. Podívejme se do katalogu. Tituly jsou zapisovány podle toho, jak je knihovna získala a kdo je zapisuje. Knihovník. Takže podle změn písma můžeme určit, jak šli knihovníci po sobě. Když půjdeme odzadu, vidíme typické německé gotické písmo. Malachiášovo. Za jeho éry knihovna moc přírůstků nezískala, co? Zdá se, že opravdu jen jako pes střežil to, co získali jeho předchůdci. Tohle je mnohem ošklivější písmo, takové roztřesené. Právě to by mohlo patřit nemocnému Robertovi z Bobia. To zní logicky. Díky, a co ne. No, ten také nezapsal mnoho knih. Ale teď vidíš. Tolik strán. Ano. Následuje mnoho stránek popsaných jinou rukou. Rovné sebevědomé písmo a úctyhodná řada knih. A tady je i naše kniha. Ano. Je mezi nimi mnoho komentářů k Apokalypse, ale i jiných knih, včetně těch, které nás mimořádně zajímají. Pavel z Riminy se musel činit. Ale a co ne, to je právě ono. Logicky to nemohl psát Pavel z Riminy, pamatuješ? Máte pravdu, já hlupák. Abás a Grafikus. Opat nepsavec, uměl číst, ale neuměl psát. Správně. Byl sice knihovníkem, ale nemohl zapisovat knihy do katalogu. Ale kdo to tedy dělal, jeho pomocník? To zní velmi logicky, a co ne? Díky, mistře. A není také logické, že se tento pomocník stal posléze knihovníkem? To je velmi pravděpodobné. Ale v tom případě změnilo by se pak písmo. Nezměnilo. Takže nám vychází, že mezi Pavlem z Riminy a Robertem z Bobia to byl ještě jiný a významný knihovník. Alinardův tajemný konkurent a nepřítel. To je úžasné. Ale proč se o něm nikde nemluví? To je právě ta otázka. Myslím, že kdybychom rozluštili tohle tajemství, otevře se nám cesta až do hlubin Afriky. Co jsme potřebovali, to víme. Teď jsem docela zvědavý, co nám poví Bengt. Mistře Viléme, musíte pro mě něco udělat. Uvidíme, Bengte. Nejdřív se tě něco musím zeptat. Několikrát jsme mluvili o debatě, která se tu před časem odehrála a při které se Berenger zmínil o Finis Afrike. Pamatuješ? Myslím tu diskusi o smíchu, hříčkách a komedii. Já bych nepamatoval. Nezmínil se tehdy někdo náhodou třeba o večeři Cipriánově? Kena Cipriány, myslíš? No jak by ne? Posloužila příkladem. Někteří v ní viděli znesvěcení, někteří na ní dokazovali, že komické může sloužit mravnímu naučení. Jak vás to napadlo? Všechno souvisí se vším, milý Bengte. Mluvil o ní Venancius. Malachiáše to tehdy moc rozhněvalo. Rozhněvalo? A jak? Křičel, že opat její četbu zakázal. Opat její četbu zakázal? To je opravdu zajímavé. Děkuji ti, Bengte. Mistře Viléme, já mám strach.
Z čeho, Bengte? Jsem zdejším Italům trnem v oku. Nechtějí, aby byl knihovníkem cizinec. Argumentují tradicí, ale jde jim o vlastní prospěch. Slyšel jsem. Tradice prý byla porušena, když to místo uniklo Alinardovi. Bengte, netušíš, kdo ho o ně tehdy připravil? To opravdu netuším. Ale vím, že Malachiáš byl jen nastrčená figura. Kdo byl zatím, nevím. Mistře Viléme, chci odtud pryč. Mám strach. Potřebuji tvou pomoc. Milý Bengte, ještě včera ses naparoval jako pán světa. Odmítl si mi pomoc. Dal si Malachiášovi knihu, která ho zabila. A mohli jsme ho zachránit. Uvědomuješ si to? Dobře. Teď mě zajímá něco jiného. Měl jsi tu knihu v ruce a přesto si zůstal naživu. To jsi snad první. Dotkl ses jí vůbec? Četl jsi ji? Ne, nečetl. Ach tak. Vzal jsem ji v laboratoriu, schoval pod kutnu, doběhl do cely a tam ji strčil pod slamník. A dál? Malachiáš mě sledoval. Vida, takže nebyl tak hloupý. Sledoval tě a nabídl ti obchod, viď? Ano. Slíbil, že mě bude jmenovat svým zástupcem, když mu tu knihu vrátím. A co jsi udělal ty? Odvedl jsem ho do své cely a knihu jsem mu předal. A to je všechno? To je všechno. To jsi ani neotevřel? To ano, než jsem ji schoval ještě v laboratoriu. Takže na dotek se neumírá. Co v ní bylo za texty? Nejdřív byl arabský, pak syrský, pak, myslím, latinský. Ano, protože řecký text byl poslední. To odpovídá úplně přesně. Čemu? Všiml jsi z toho řeckého rukopisu, Bengte? Co to bylo za text? To nevím. Vypadalo to, že chybí začátek. Nebyl tam žádný titul. Je to ona. Ach, tak kniha bezhlavá, to znamená kniha bez záhlaví, bez titulní strany. Ona měla i divné listy, jakoby byly navlhlé, šly špatně od sebe. Neměl jsem čas jim listovat. Divná kniha. Ten výraz použil i Severin. Přesně tak. A její listy vypadaly skoro jako látka, byly jemné. Nikdy jsi takové neviděl? Myslím, že by mohla pocházet z Arábie. Bylo to tenčí a bělejší než pergamen. Charta Lintea. Papír. Začali ho vyrábět Arabové, přinesli ho do Evropy a vyrábí se... Ach tak, už tomu rozumím. Přišel jste na něco, mistře Viléme? Kde se vyrábí? To nic a co ne, jen další hypotéza. Díky, Bengte. A buď klidný, pokud se budeš držet svého kopyta, nebezpečí ti nehrozí. Zůstanu ve skriptoriu. Správně. A nejezdi na koni, Bengte. Kdyby se do toho nebyl připletl hlupák ctižádostivý, mohli jsme už mít případ vyřešený. Na co jste přišel, mistře? Ještě přesně nevím, ale vím, že arabský papír se zřejmě zdejším ochráncům moudrosti pro věčnost nezdál dost trvanlivý ve srovnání s pergamenem. I proto jim ta kniha připadala divná. Někdo ji ale musel odněkud přivést. Snad se to brzy dozvíme. Teď máme v plánu návštěvu u opata, a co ne. Uprav se. Přiznám se, bratře Viléme, čekal jsem od vás víc. Je to 6 dní, co jsem vás požádal o objasnění Adelmovy smrti. Mezitím zemřeli 4 další mniši. A 2 byli zatčeni inkvizicí. I této hanbě jsme se mohli vyhnout, kdybyste dokázal včas odhalit viníka. Jistě. Jenže příčina zdejších neštěstí není v nemravných stycích, které mezi sebou měli Adelmus, Berengr a Malachiáš, jak jste se mi snažil naznačit, ale... Myslím, že k tomuto jednání nepotřebujete písaře, bratře Viléme. Není zde nic pro ušinovice. Odejdi, chlapče. Počkej na mne u schodů, a co ne. Ano, mistře. Pane... Neměl jsem v povaze ani neposlušnost, ani nemístnou zvědavost, ale touha být u toho,
Tentokrát zvítězila nade vším. Přiložil jsem ucho ke klíčové dírce. Nedávné vztahy ani Remigiova minulost nehrály ve vraždách podstatnou roli. Klíč musíme hledat jinde. Kde jinde? Všechno se točí kolem jedné knihy, která byla uložena ve Finis Africae, zmizela odtamtud a nyní se tam Malachiášovou zásluhou vrátila. Co? Co vy můžete vědět o Finis Africae? Byl jste snad v knihovně? Překročil jste můj zákaz? Neřekl jste snad sám, že člověk, který popsal vašeho koně, aniž by ho spatřil, může bez potíží uvažovat i o místech, kam se nikdy nedostal. Pane opate, všichni, kdo se o tajemství knihovny něco dozvěděli, jsou mrtví. Zůstal jediný člověk. Kdo? Vy. Co? Co tím chcete říct? Že někdo ví a chce, aby nikdo další nevěděl. Vy jste poslední, kdo zná jeho tajemství. Hrozí vám, že budete jeho poslední obětí. Jsem o tom přesvědčený. Pokud mi neřeknete všechno, co víte. Kdo je tu? To jsi ty, chlapče. Ach, ta novická zvědavost. Kdo by nebyl zvědavý v takové situaci? Zažili jsme tu za týden věci, které mnozí neprožijí za celý život. Ach, ano. Kolik hrozných věcí musel ten chlapec vyslechnout. Jakoby jezdci apokalypsy projeli tímto odlehlým místem. Doufejme, že už jsou pryč. Přísahaj, chlapče, že zapomeneš vše, co jsi zde vyslechl a spatřil. Polib můj prsten. Je krásný, viď? Je nádherný, vaše eminence. Nemysli si, že je to ozdoba, chlapče. To je zářný obraz slova Božího, jehož jsem strážcem. Polib jej na znamení přísahy. Zapečetíš svá ústa a ulevíš svému svědomí. Byl jsem zaskočený, zahanbený a navíc okouzlený opatovým majestátem. A byl jsem mu vděčný, že mne netrestá za mou hříšnou zvědavost. Už jsem natahoval krk a špulil ústa, abych políbil ten nádherný prsten, zářící zlatem a obrovskými jiskřícími kameny, ametystem, chalcedonem, jaspisem, sardonyxem a safírem. Co s tím má ten chlapec společného? Chtěl byste snad, abych i já políbil prsten a odpřísáhl, že zapomenu na všechno, co vím? Či co alespoň tuším? Vy? Proč? Váš smyšlený příběh o zakázané knize, kvůli které se vraždí na potkání. Udělal jsem chybu, že jsem vás pověřil věcí, která spadá do mé kompetence. Žebravý františkán pochopitelně nemůže chápat vznešenost naší benediktínské tradice. Byl to omyl. Jednání císařských a papežských skončilo a tím byl vyčerpán smysl vašeho zdejšího pobytu. Uděluji vám svolení opustit opatství. Zítra za Úsvitu. Císař vás už jistě postrádá. Neděkujte mi. Přijdu se s vámi osobně rozloučit. Opat nás vyháněl. Ale Vilémův pohotový zásah a opatovo rozčílení mě alespoň zbavili povinnosti odpřísáhnout mlčení. Kdybych byl býval opatův prsten políbil, nemohl bych dnes vyprávět tento příběh. V té chvíli jsem ale necítil vůči svému mistrovi vděčnost. Byl jsem jen zmatený. Co teď bude dál, mistře? Zajímavá otázka. Zkus formulovat nějakou hypotézu. Já? Jestli tomu dobře rozumím, hypotézy by měly být aspoň dvě. Odporovat si a být poněkud fantastické. Výborně, a co, nevidím, že jsi z mé školy něco odnesl. Tak do toho. První hypotéza. Řekl jste opatovi něco, co už věděl. A protože je do toho zapletený, i on sám chce se vás teď zbavit.
Aby nepoškodil svou pověst nebo pověst opatství. Zajímavá. A druhá? Možná, že opat nic netušil a vy jste mu otevřel oči. Chce se vás zbavit, aby to vyřešil po svém. No vida, to není tak špatné, milý žáku. V každém případě nám opět vychází, že opatovi jde hlavně o dobrou pověst. Nezáleží mu ani tak na mrtvolách, nejde mu o knihy a už vůbec ne o to, co je v nich. Jen parazituje na minulosti. Ten je schopen si vraha sám najít a osobně ho probodnout někde v kryptě mezi svými poklady a jeho vnitřnosti pak rozstrkat do relikviářů. Teď už chci za každou cenu zjistit, o co tu vlastně jde. Do zítřejšího rána musíme vědět všechno. Mistře. No, prosím. Mám ještě jednu hypotézu. Jakže? Tak ven s ní, ty mníšku zpěváčku. Bez tak za chvíli budeš jako všichni benediktíni žárlivě střežit tajemství řádu a bohatnout na něm a poroste ti břicho. No tak, jen mluv. Italská skupina naskla opata, že nectí tradici. Skrývají se za Alinarda a chtějí změnu. Co když se opat obává, že vaše odhalení vtiskne zbraň do rukou jeho nepřátel? Toho se možná obává. Ale tak jako tak je to nadutý měch a nechá se zabít. Cože? Hypotéza. Možná je to teď kdo z koho. Opat nebo ten druhý. Musíme zachovat klidnou mysl a vyřešit problém, jak se dostat do Fíny z Afriky. Myslíte, že klíč ke všemu je tam? Jsem o tom přesvědčen. Také bychom měli někomu zachránit život. Jen ještě nevím komu. A měli bychom čekat, co se stane v okolí stájí. Soudě podle apokalyptických jezdců. Mistře. Co se to tam děje? Vře to tam najednou jako v úle. Okolo starého Alinarda je nějaká vzrušená debata. Italové. Výborně, Acone. Je to jen potvrzení toho, že se tvoje hypotéza zakládala na pravdě. Vypadá to, že chtějí Alinarda dovést k opatovi. Snad, aby za ně promluvil. Ale pozor. To je Mikuláš. A vede Jorgeho. Víš, že ten slyší všechno. Ale nespěch. Tak jak opatovi. Zajímavé. Teď se setkají. Viděl jsi? Všichni změnili směr. Jakoby se Jorge nechtěl setkat s Alinardem, nezdálo se ti. Určitě se nechtěli setkat. Zajímavé. Tady jste. Viléme, ve skriptoriu to vře. Nikdo nechce pracovat. Co se to děje? Čemu se divíš, Bengte? Všichni podezřelí už jsou mrtví. Hledal se nový nepřítel. Jeden podezírá druhého. Někteří mají strach, viď, Bengte. A jiní se zase snaží nahnat strach druhým. Jedni hledají naději u Jorgeho, jiní u Alinarda. Půjdu se trochu natáhnout. Cože? Teď chcete jít spát? Ten nápad ve mně vzbudil údiv. Téměř rozhořčený. Ale v zápětí jsem si uvědomil, že jsem svého mistra několikrát zastihl ve stavu zdánlivé netečnosti a v zápětí se ukázalo, že v té chvíli nejsoustředěněji přemýšlel. Nezbývalo mi než čekat. Na opatství rychle padala tma. Se studeným prosincovým větrem přiletěla i nějaká ta sněhová vločka a tak jsem byl rád, že začaly nešpory. Počkejte. Kde je Jorge? Jorge! Bengte, dojdi pro Jorgeho. Bengt tady také není. Možná se chystá zavřít skriptorium. Nesmysl. Výslovně se mu nařídil, aby sám nic nezamykal. Dovolí-li vaše otcovská milost, půjdu pro Jorgeho já. Po tobě nikdo nic nechtěl, Aimarte. Je tu Mikuláš. Mikuláš? Také tu není. Asi je v kuchyni. Schází také Alinardus. Zřejmě mu není dobře. Nech toho věhoce. Není mu dobře, to si myslím. Byl z rozhovoru s opatem úplně pryč. Měli bychom ho najít. Nech to. Tak pokračujte ve zpěvu žalmu. Na co čekáte? Zpívejte. Sluší věc má.
opravdu si, Aymarde, myslíš, že opat neví, kde je Jorge? Milý Petře, jestli to ví, tak taky ví, že se odtamtud už nikdy nevrátí. Cože? Myslíš? Proč? Třeba už toho chtěl příliš. A i opat toho měl dost. Uvidíme. Rozhodně si počkám, jak to dopadne. Běžel jsem ke svému mistrovi, abych mu všechno rychle vyklopil. Ležel na lůžku s očima zabodnutýma do stropu, ale pozorně mě vyslechl. Myslel jsem si to. Co ohlašuje šestá polnice? Koně s selvými hlavami, jimž z tlamy vychází oheň, dým a síra. Osedlané muži, kteří mají ohnivé pancíře, rudě zářící až hnoucí sírou. Myslím, že dnes v noci se máme na co těšit a co ne. Po kompletáři vyrazíme na naši rozhodující výpravu za tajemstvím knihovny. Potěšilo mě to. Pomalu jsem začínal přicházet na chuť tomu, co mi ještě před několika dny nahánělo posvátnou hrůzu. Už i ve mně budila podivná zmizení mnichů související s hledáním tajemné knihy více zvědavosti než strachu. Ach, jakým pošetilostem propadá mládí. Jsi hoden, pane a bože náš, přijmout slávu, čest i moc, neboť ty jsi stvořil všechno a tvou vůli všechno povstalo a jest. Na počátku bylo slovo, to slovo bylo u Boha, to slovo bylo Bůh. Dobrý mnich by měl každý den v pokoře opakovat tuto nevývratnou pravdu. Videmus nunc per speculum et in enigmate. Vidíme svět jen jako v zrcadle, a jako hádanku. Ach, ano. Mládí. Nyní na konci svého života čekaje, až mne pohltí bezedná propast tichého božství, poután už jen slábnoucím tělem k této klášterní cele, chci alespoň na pergamen zaznamenati své svědectví o těchto podivuhodných událostech. Jejich svědkem jsem se tehdy stal. Psal se rok 1327. Kompletář je poslední večerní mší. Po něm nás čekala poslední noc v klášteře. Opat Abbo se nás chtěl zbavit. Proto jsme s mistrem Vilémem netrpělivě čekali, až mše skončí a mniši se uloží ke spánku, abychom podnikli poslední výpravu do tajemného labyrintu knihovny. Pokusili se proniknout do oddělení Finis Africae
a odhalili tajemnou knihu, která do této doby byla příčinou smrti 5 mnichů. Všechno nás utvrzovalo v přesvědčení, že smrt vždy přichází tak, jak ohlašují polnice 7 andělů apokalypsy. Na místě tedy byly obavy, že záhadným úmrtím není konec. Není tě zima, a co ne? Je. Myslím, že je nejvyšší čas vyrazit do knihovny. Bude to pomalu hodina, co šel opat zavřít budovu na noc. Ale pokud opravdu zasunul závoru, musel by vyjít tady, v kostele. Co když se s ním setkáme v kostnici? Možná šel do Finy z Afriky, aby se přesvědčil, jestli je kniha opravdu na místě. Ještě mám jednu hypotézu. Mluv. Co když šel opat hledat ztraceného Chorcha? I to je možné. A je také možné... Vyjde další hypotéza, jsem s ní. Že Chorche už je touhle dobou mrtvý. Zajímavá. A nebo je Chorche ukrytý v budově, číhal tam a právě zabíjí opata. Není na to Chorche trochu starý? No, to je. Ale pod mě se pohybuje lépe než vidoucí. To je pravda, vyzná se tu jako nikdo. Mistře Viléme, přišel jste na to, z čeho mohl být Bengt odpoledne tak vyděšený? Proč chtěl utéct z kláštera? Nevím. Třeba to byla jen maska. To se mi nezdálo. Jak jsme to říkali, až zazní 6. polnice, síra, jezdci, koně, já hlupák, ke koňským stájím a co ne, rychle. A co když nás tam přistihne opat, co mu řekneme? Budeme dělat, že jsme přízraky. Doufejme, že je abo pověrčivý. Tady je přece jen teplý. Podívejte, hned druhý kůň je váš Brunelus. Můj? Snad opatův. Ale tím, jak přesně jste ho popsal, aniž byste ho viděl, jste si tu přichystal skvělé přivítání. Vidíš, tehdy jsem ho popsal docela přesně a teď bych ho možná mezi ostatními nepoznal. A za ním, ten třetí kůň. S tím chtěl chudák Salvátor dělat nějaká kouzla. V té své směšné latině mu říkal Tercius Equi, třetí z koně. To je ú, ne? Co to plácáš a co ne? Třetí z koně je ú? Tak to říkal Salvátor. Tercius Equi, třetí z koně, pane. To je ú. Pro boha, a co ne? Tobě už také přeskočilo? Ne, pane, jenom se učím u vás. Snažím se přemýšlet. Kůň je latinsky equus, ne? Třetí písmeno ze slova kůň je tedy ú. Třetí z koně, to je logické, ne? Chceš říct, že ten výrok sice znamenal něco jiného, než si myslel Salvátor, ale přesto nějaký smysl měl. Jiný smysl, jiný výklad znaků. Třetí z koně je ú. Takže první a 7. ze 4 je Q a R. Primum et septimum de quatuor. Stálo ve Venanciových poznámkách, že? První a 7. písmeno ze slova 4. Bůh ať ti žehná, a co ne? Děláte si ze mě blázny, mistře. Nedělám si blázny, jen tě napodobuji. Ještě si nepochopil? Nevím. Co pravý nápis nad zrcadlem v labirintu? Nad vstupem do Finis Afrike? Supertronos viginti quatuor. Ano, na trůnech 24 starců. A ve Venanciových poznámkách stálo primum et septimum de quatuor, což tedy podle tvého návodu znamená první a 7. písmeno z číslovky 4, Q a R. Takže rychle, běž do své cely, vezmi obě lampy a vrať se do kostela, počkám tam na tebe. U vchodu do tajné chodby? Ovšem, už se na nic neptej a utíkej. Zapálil jsem je u trojnožky, jako obvykle. Sláva, pospěšme si. Třeba se nám ještě někoho podaří zachránit. Koho? Někoho, kdo si to určitě nezaslouží. Psst, slyšíš? Co je to? To zní jako dupání po schodech.
Tušil jsem, že do Finis Afriké vede ještě jiný přístup. Budova musí být plná tajných chodeb. Poslouchej. Možná je tam někdo zavřený. Kdo by to mohl být? Ten druhý. Uvažuj. Ten, který je nahoře, zablokoval mechanismus vchodu. A nevítaný host je v pasti. Snaží se dostat ven. Asi tam nemá moc vzduchu. Můžeme ho zachránit? Tady dole se nevyznáme. Musíme nahoru. Pozor, ať nezapálíš knihy. Povalují se tu všude. Zhasla mi lampa. Stačí nám moje. Tady je zrcadlo. A tady vidíš? Vikinti Quatuor. První a poslední písmeno je v kovovém rámečku. Sviť mi. Co když ten uvnitř má zbraň? Sviť pořádně k čertu. Promiň. Chtěl jsem říct, Bůh je s námi. Je to tak. Je to pružina. Nějaký mechanismus. Už jsem se obával, že Willem z Baskervillu do Finis Afriké nikdy nepronikne. Člověk nemá ztrácet naději. Trochu to odtamtud páchne za tuchlinu. Je tu někdo? Pane! Tam. Tam někdo sedí. Je živý? Nehýbá se. Ovšem, že je živý. Dobrý večer, ctihodný Jorge. Čekám tu na tebe. Už od odpoledne. Věděl jsem, že dřív nebo později přijdeš. A opat? Ještě se hýbe? Myslel jsem, že už omdlel. Než se dáme do řeči, chtěl bych ho zachránit. Otevři mu, prosím. Už to nejde. Když jsem slyšel, že vešel, strhl jsem lano se závažím. Teď je mechanismus zablokovaný. Abo je mrtvý muž. Proč si ho zabil? Dnes odpoledne si mě zavolal. Díky tobě totiž konečně pochopil, hlupák. Do dnešního dne nechápal, jaké poklady knihovna obsahuje. Požádal mě, abych mu o knihovně řekl všechno, co neví. Naši Italové po něm chtěli, aby učinil konec tomu, čemu říkají tajnůstkářství. Však to znáš. Všichni teď žízní po novinkách, po vědomostech. Všichni by chtěli vědět všechno. Ty jsi tedy, Abovi, slíbil, že půjdeš sem a ukončíš tu svůj život, jako si ukončil životy ostatních, je to tak? Skvělá intuice. Dedukce. Slíbil si mu, že to zůstane v tajnosti, aby byla pověst opatství zachráněna. A také si mu prozradil, jak se pak sem nahoru dostane. Jenomže místo toho, abys ukončil svůj život, počkal sis na něj a ukončil si jeho život. Už jsem se na něj nemohl spolehnout. Byl vyděšený, zbabělec. Kruh se uzavřel. Stal se opatem, protože dokázal dostat mrtvé tělo svatého Tomáše po točitých schodech dolů. Teď nedokázal dostat své vlastní tělo nahoru. Využíval si ho celých 40 let. Začalo to, když jsi zjistil, že ztrácíš zrak a že už nebudeš moci vládnout knihovně. Další přesná dedukce. Díky. Podařilo se ti nechat zvolit opatem člověka, kterého si mohl ovládat. Dal si jmenovat knihovníkem nejprve Roberta z Bobia a pak Malachiáše, který se neobešel bez tvé pomoci a neudělal ani krok, aby se s tebou neporadil, že? 40 let jsi byl skutečným pánem tohoto opatství. Právě tohle pořád dokola opakoval Alinardus. Ale nikdo ho nebral vážně, všichni ho považovali za slabomyslného. Je to tak? A ty si tu pověst živil. Nebylo to tak nesnadné. Řekni mi, jak jsi mohl být tak jistý, že přijdu?
Proč jsi mě čekal? Světla z našich lamp nebylo mnoho, ale ani ho nebylo zapotřebí. Pochopil jsem, že v tuhle chvíli čeká Vilém na svou odměnu. O tuhle chvíli mu šlo a dostal se mu jí. Budiš mu odpuštěno, že v tom byl kus pozemské marnivosti. Od prvního dne mi bylo jasné, že brzy pochopíš. Cítil jsem to z tvého hlasu, ze způsobu, jakým si mě přiměl diskutovat o tom, o čem jsem vůbec nechtěl, aby se mluvilo. Ty víš, že stačí rekonstruovat myšlenky jiných ve vlastní hlavě. Všichni jsme jen lidé. A pak jsem slyšel, jaké otázky kladeš mnichům. Dobře položené otázky. Ale nikdy ses nevyptával na knihovnu, jako bys už znal všechna její tajemství. Toho jsem si zase všiml já. A tak jsem jednou v noci zaklepal na dveře tvé cely a ty jsi tam nebyl. Zjistil jsem, že se z kuchyně ztratily dvě lampy. A když jsem tě předevčírem slyšel mluvit se Severinem o jakési knize, věděl jsem už docela jistě, že jsi mi na stopě. Ale podařilo se ti tu knihu mi zase vzít. Šel si za Malachiášem, který do té chvíle nic nepochopil. Ten hlupák, štvaný žárlivostí, myslel jen na to, že mu Adelmus přebral jeho milovaného Berengra, kterému se zachtělo mladšího těla. Vůbec nechápal, co s tím vším má společného Venancius, a ty jsi ho ještě víc zmátl. Řekl si mu, myslím, že Berengr má milostné pletky se Severinem a za odměnu, že mu dal knihu z Finis Africae. Nevím, co jsi mu ještě namluvil, ale Malachiáš šílel žárlivosti. Šel za Severinem a zabil ho. Pak už neměl čas hledat knihu, kterou si mu popsal, protože přišel Celerarius. Bylo to tak? Téměř přesně tak. Ale ty jsi nechtěl, aby Malachiáš zemřel. Ten dobrák se pravděpodobně na knihy ve Finis Africae ani nepodíval a byl poslušen tvých zákazů. Jenom večer co večer nechal na stole doutnat byliny, aby vyděsili případné zvědavce. Dával mu je Severin. Právě proto pustil osudného dne nic netušící Severin Malachiáše do laboratoria. Myslel, že si jako každý den jde pro čerstvé byliny. Uhádl jsem? A řekl jsem Malachiášovi, aby za každou cenu knihu našel a přinesl mi ji sem, aniž ji otevře. Řekl jsem mu, že má sílu tisíce škorpionů. Sílu tisíce škorpionů, to je ono. To opakoval, když umíral, mistře. A co ne? Jenže ten hlupák chtěl poprvé v životě jednat samostatně. Nechtěl jsem jeho smrt. Byl to věrný sluha. Ale nenuť mne, abych tu opakoval, co už víš. Nechci živit tvou pýchu. Na to si stačíš sám. Dnes jsem ve skriptoriu slyšel, jak se vyptáváš Bengta na večeři Cipriánovu. Bylo mi jasné, že už přesně víš, o který svazek se jedná. Nevím, jak si objevil tajemství zrcadla, ale když jsem se od opata dozvěděl, že ses mu zmínil o Finis Africae, byl jsem si jistý, že je brzy rozluštíš. A teď mi řekni, co tu vlastně chceš. Chci se podívat na poslední rukopis ve svazku, který kromě toho obsahuje jeden text arabský, jeden syrský a přepis večeře Cipriánovi. Chci se podívat na ten řecký rukopis, který pravděpodobně pořídil nějaký Arab nebo Španěl a který si objevil, když tě Pavel z Riminy vyslal pozbírat nejkrásnější rukopisy apokalypsy v Leonu a Kastýlii ve tvé vlasti. Víš hodně, Viléme, hodně.
Vím i to, že ti tvá tehdejší knihovnická kořist udělala jméno a pomohla ti k místu knihovníka, které měl dostat o 10 let starší Alinardus. Nedokázal ani polovinu toho, co já. Chci se podívat na řecký text psaný na vzácném plátěném papíru, který se vyráběl v městě Silos nedaleko Burgosu, tvého rodiště. Chci se podívat na knihu, kterou si přečetl a pak utajil, aby ji nečetl nikdo další, a kterou si pečlivě střežil a nezničil, protože člověk jako ty knihy neničí, ale sbírá, ukrývá a střeží před zraky světa. Chci vidět druhou knihu Aristotelovy poetiky, o které se všichni domnívají, že je navždy ztracená, nebo že nikdy nebyla napsána, a od které ty chováš jediný existující opis. Cože? Filozofovo pojednání o komedii? Mohl jsi být skvělým knihovníkem, Viléme. Takže víš opravdu všechno. Myslím, že na tvé straně stolu je stolička, posaď se. Můžeš číst. Toto je tvá zasloužená odměna. Čti, listuj v té vzácné knize. Zvítězil jsi. To je ta kniha, kterou jsem otevřel v laboratoriu. Nesahat. Počkej, chlapče, počkej ještě. I ty budeš mít právo si knihu dobře prohlédnout, ale až potom. Nech svého mistra, neruš ho, slaví velké vítězství. První kniha je psaná arabsky podle katalogu určení nějakého blázna? Hloupé legendy nevěřící. Druhý rukopis má být syrský? Rukopis egyptského alchymisty. Připisuje stvoření světa božímu smíchu. Prý, když se Bůh 7. dne zasmál, zrodila se duše, bláznovství. Pak je večeře Cipriánova? Pouhý komentář s citacemi, ale ta kniha, která tě zajímá. To chybí titulní stránka. Ovšem, bezhlavá kniha. Dobře, chlapče. Vidím, že jsi pilným žákem svého obdivuhodného mistra. Co se tam píše? V knize prvé jsme pojednávali o tragédii a vyložili jsme, jak tím, že probouzí soucit a strach, dosahuje očisty. Zde hodláme, jak jsme slíbili, pojednat o komedii a vyložit, jak tím, že probouzí radost ze směšného, dosahuje očisty od lidských náruživostí. Už v knize o duši jsme ukázali, že člověk jako jediný ze všech živých tvorů se umí smát. Jen dál. Jsi spokojen? Jistě jsi od té knihy mnoho sliboval. Podívej se, jestli obsahuje skutečně vše, co jsi čekal. Jestli dochází k závěrům, které si ve své jasnozřivosti předvídal. Tady jsou listy jakoby slepené. Už mlč a čti. Tak takhle je to. Člověk si musí naslinit prst, aby se mu v knize lépe listovalo, že? Všiml jsem si toho nedávno ve skriptoriu. Každý si občas sáhne na ústa a naslíní si prst, aby se stránky lépe otáčely. A tak se mu do nich dostane jed. Černé prsty a černý jazyk. Čti, čti. Ale já mám na rukou rukavice, Jorge. I když ty to nevidíš. Na každý jed existuje protijed. I na ten tvůj. I na ten jed, který si kdysi dávno ukradl v Severinově laboratoři. Už tehdy si sdělal starosti, ale skutečné nebezpečí se objevilo až nyní. Nejprve tě ohrožoval Venancius a jeho zvědavost, a pak Berengr.
Ve snaze udělat dojem na Adelma se ukázal méně spolehlivý, než si potřeboval, takže si nastražil past. Venancius v noci pronikl až sem. Zmocnil se knihy, prolistoval ji, bál se, spěchal, listoval rychle. Po chvíli se mu ale udělalo zle, pálilo ho v hrdle, běžel se napít do kuchyně a tam u žlabu bídně zemřel. Dobře vypravuješ, pokračuj. Berenger našel Venanciovo tělo v kuchyni, polekal se. Mohlo by se přijít na to, že Venancius vnikl do budovy v důsledku toho, co on sám svěřil Adelmovi. V panice tedy odnesl mrtvé tělo ven a hodil je do kádě z krví, aby to vypadalo, že se Venancius utopil sám. Odkud víš, že to tak bylo? Viděl jsem, jak si reagoval, když se v Berengrově cele našel zakrvácený hadr. Ten nerozvážný Berenger si do něj utřel ruce. A pak zmizel i s knihou. A ty jsi byl jistý, že bude nalezen otrávený. Berenger šel do laboratoria, aby si tam knihu v klidu přečetl. Ale nedočetl. Palčivá bolest ho zahnala do lázní. Utopil se v kádě. Severin knihu našel a ty jsi to bohužel rychle pochopil. Malachiáš na tvůj popud zabil Severina, ale sám zemřel. Ten hlupák se pokusil zjistit, co je na té knize vlastně zakázaného. Bohužel, nejen on byl hlupák. Kdo ještě? Já. Díky Alinardovým vizím jsem uvěřil, že zločiny postupují podle sedmipolnic apokalypsy. Kroupy v případě Adelma, a přitom to byla sebevražda. Krev pro Venancia, a byl to jen momentální nápad Berengra. I to, že se sám utopil ve vodě, byla jen shoda okolností. A Severinova smrt, třetina nebes. Přitom to bylo tak prosté. Malachiáš ho udeřil tím nejtěžším, co měl po ruce, a to byl astroláb. Ostatně, proč si Malachiášovi řekl, že ta kniha v sobě má sílu tisíce škorpionů? Kvůli tobě. Kvůli mně? Také jsem slyšel Alinardův výklad a pochopil jsem, že ho považuješ za možný. A abych pravdu řekl, i mne zaujala ta myšlenka, že všechna naše neštěstí se odehrávají jako pouhé zrcadlo apokalypsy. Za ním stojíš ty sám, jako jeden ze starců na trůně. Za tímto zrcadlem. Za křivým zrcadlem. Varoval jsem Malachiáše, protože jsem uvěřil v pravdivost podobenství, v příchod Antikrista. Nejednal jsem za sebe a pro sebe. Takový je úradek boží. Zvědavost bude potrestána. Slyšíš, Adsone? To je neuvěřitelné. Pachatel zločinu se přizpůsobil mé mylné hypotéze. To jsem ještě neslyšel. Ale díky tomu jsem se dostal na tvou stopu. Ostatně asi to všechno není pouhá náhoda. Nejkrásnější rukopisy apokalypsy si přece do knihovny přinesl ty sám. Byla řeč o silosu, kde vyráběli onen plátěný papír. Je jemný a pružný a dobře do sebe nasál jed. A já jsem nemohl pochopit, jak mohou obě stopy, apokalyptické schéma a jedovatá kniha, vést ke tvé osobě. Dokud jsem ovšem nebyl přinucen zamyslit se nad tebou a nad tvými tezemi o smíchu. Trval jsem jako mezek na tom, že budeme střežit koňské stáje podle šesté polnice. Ale je pravda, že nakonec to byl kůň, co mi ukázalo cestu sem k tobě. Equus. Díky, Adsone. Pán nechal zaznít sedm polnic a ty jsi slyšel jen jejich zmatenou ozvěnu. Snažíš se sám sobě namluvit, že se vše dálo dle božího úradku, aby jsi nemusel přiznat, že jsi vrah. Všichni kráčeli za svým osudem, vedeni svými hříchy, svou pýchou a zvědavostí. Já jsem byl pouhý nástroj. Mou povinností bylo chránit knihovnu. Ještě před chvilkou si byl připraven zabít i mne a toho Tonovice pro větší slávu boží. Nemysli si, že jsi lepší než ostatní. Jsi jenom chytřejší. Jak jsi uhádl, že jde o druhou knihu Aristotelovy poetiky?
Pomohly mi poznámky, které zanechal Venancius. Byly tam zmínky o věcech, které jsem už někde četl. Odkazy na další knihy, na další autory. A tak se pozvolna podoba té knihy začala rýsovat v mé mysli. Pomohla ti tvá zčetlost. Měl jsi být knihovníkem. Mohl se věnovat ušlechtilejším tématům. Komedie nás učí lépe vidět. Jako moje zvětšovací skla. Komedie mi pomohla pochopit zrůdnost tvých záměrů. Vidět nepravdivost tvého patosu. Vidět hloupost tvých obětí. Malachiáše i nešťastného opata, kterému neumím pomoci a který si o svou smrt řekl sám. Jak směšné, jak hloupé, jak málo komické, když jde o skutečný život. Právě proto po té knize toužil Venancius a ty ses rozhodl postavit na ochranu tajemství. Muselo to pro tebe být nesnadné, poslepu. Mé ruce a mé uši vidí líp než tvé oči. V tu chvíli jsem si uvědomil, že to, co se už po 6 dní odehrávalo mezi oběma muži, je něco jako vzájemné svádění plné obdivu a nenávisti. Byl to tanec na život a na smrt, v němž oba partneři toužili po obdivu a uznání toho druhého. Proč si chtěl tu knihu uchránit před zraky lidí? Proč si kvůli ní přivolal zatracení na sebe i na své spolubratry? Kdysi jsme vzhlíželi vzhůru k nebesům a bahnu hmoty jsme věnovali sotva pohrdlivý pohled. Dnes lidé hledí jen dolů na zem a myslí jen na sebe. Slova filozofa, kterého vykládají na univerzitách a na kterého přísahá už i papež, převrátila obraz světa vzhůru nohama. Ale obraz Boha se mu převrátit nepodaří. Myslíš, že když ze světa odstraníš tuto knihu, odstraníš z něj smích? Smích je slabost, zhouba a vratkost našeho těla. Útěcha hlupáků. Církev moudře stanovila chvíle vhodné pro smích, aby přebytečné šťávy odtekly z těla lůzy. Volte si své krále bláznů, oslové. Slavte si své masopustní liturgie. Pitvořte se na karnevalech. Ale z knihy filozofa by se smích šířil jako mor do všech stran, do všech koutů, do všech vrstev, rozleptával by mysl i ducha, rozvracel by samotný obraz stvoření. Nakonec byste snesli důkazy, že smích je znakem lidské dokonalosti. Tomu bylo třeba zabránit. A to jsem také udělal. Stal jsem se nástrojem v ruce Boží. Ruka Boží neskrývá, ale tvoří. Jsou hranice, které je zakázáno překročit. Bůh chtěl, aby některé mapy nesly nápis Hic sunt leones. Bůh stvořil i z růdy, stvořil i tebe a chce, aby se mluvilo o všem. Proč tedy chtěl, aby tato kniha byla považována za ztracenou? Proč chtěl, abych ji našel právě já v zapadlém koutě zapomenuté knihovny? Ne ty, já. Proč mne prozřetelnost povolala, abych ji našel a ochraňoval? Mé oči vidí to, co ty nevidíš. Já vím, že taková byla vůle Boží a já jsem jednal podle ní. Ve jménu Otce, Syna a Ducha Svatého. Ale teď je konec. Našel jsem tebe a našel jsem knihu. Všichni ti mrtví zemřeli zbytečně. Pokud si potřeboval důkaz, že je ta kniha prokletá, dostalo se ti ho. A aby jejich smrt
nebyla zbytečná, musí k ním přibýt ještě jedna. Co to děláš, Jorge? Čekal jsi, že zazní sedmá polnice, ne? A její hlas říká, zachovej v tajnosti, co se ozvalo v sedmeru zařnění a nic nepiš. Vezmi knihu a sněs ji. V útrobách ti zhořkne, ale v tvých ústech bude sladká jako med. Horše! Navždy uchovám, co nikdy nemělo být vysloveno, v hrobě, kterým se právě stává. To jsi nečekal, viď? Ten slepý stařec nad tebou znovu zvítězí. Pyšný Františkáne, obhájče kejklířů, znovu ti unikne. S tvou knihou je navždy konec. Konec. Horše, vrať mi tu knihu. Lampa se ti rozbila a nastala tma. A co ne? Pozor! Vidím líp než vy. Je jako duch. Je zvyklý pohybovat se po tmě. Jdi ke dveři. Nepouštěj ho ven. Pozdě. Slyším ho. Tam. Srdcadlo. Chce nás tu zavřít. Rychle. Drž dveře, nepouštěj! Pojď ven! Nemůžu se protáhnout! Musíš! Ještě! Au! Moje noha! Buď rád, že žiješ. Už z nás chtěl mít mrtvoli. Mám lampu, ale bez plamene. Mistře, mám přeci křesadlo. Tak na co čekáš rychle, než spoliká celého Aristotela. A umře. Na to můžu myslit. Ale já chci knihu. Počkej, stůj! Takhle ho nikdy nenajdeme. Buďme tiše. Ani se není. Nedýchej. Tam je, vedle! Nedostal se daleko. Nemůžu tak rychle, světlo zhasíná. Stůj, Jorge! Už tě máme. Naštěstí máme ještě jednu lampu. A strhla se bitva na nebi. Slyšel jsi? Tam! A anděl měl v ruce otevřenou knihu. Je jako duch. Antikrist, a co ne? Antikrist. Tam. Soudit mrtvé. A zahubit ty, kdo hubili zemi. Ach, Bože. Jorge, přestaň. Už umíráš. Umíráš. Tomu, kdo žízní, dám napít z pramene vody živé. Už mu černají ústa. Chlapče, umírám. Posviť mi na cestě do věčné temnoty. Čiň pokání, Jorge. Pozor, a co ne? Veliký ohnivý drak z deseti rohy se objevil na nebi a ocasem smetl třetinu hvězd. Ne! Jorge, to ne! Bídáku! Pozor, a co ne, všude je olej! Uhas oheň rychle! Chce strhnout knihovnu! Zkus hasit tou velkou knihou! Rychle! Honil do ohně Aristotela! Vidíš ho? Pozor na svitky! Zadupej oheň! Potřebujeme vodu! Ale ta je v kuchyni! Rychle dolů! Jdu pro vodu! Ty volej na poplach! Na věky věků vystupuje dým z tohoto hořícího města. Zpívejte Bohu našemu, všichni jeho služebníci, kteří se ho bojí. Blaze těm, kdo jsou pozváni na svatbu Beránka. Vodu! Doste vodu, knihovna hoří! Hoří knihovna! Co se stalo?
Pane náš, knihovna! Knihovna hoří! Mistře Vileme, to není možné! Musíme zachránit knihy! Knihovna! Knihovna hoří! Zpátky, Bengte! Je pozdě, je to marné! Sám nic nezmůže! Nic nezachráníš, Bengte! Bengte! Zbabělci! Zbabělci! Necháte zničit největší poklad všeho křesťanstva! Zpátky, ty blázne! Zachraňte knihovnu! Osvítím světa! Bengte! Je to dílo Antikrista! Dělejte něco! Zpátky, Bengte! Slyšíš? Bengte! Bengte! Je pozdě! Kostel! Bengte! Ach, Bengte, bože můj, jaký spotvořený Armagedon. Měl pravdu, Bengte, prošel tudy Antikrist. Dnes v noci jsme zahlédli jeho tvář. Jorge? Obávej se, a co ne proroku. A těch, kteří jsou ochotni zemřít za pravdu. Obvykle to stojí příliš mnoho životů. Jorge vykonal ďábelské dílo, protože slepě miloval svou pravdu. Bál se Aristotelovy knihy. Možná proto, že učila, jak pokřivit tvář každé pravdy s velkým P, abychom se nestali otroky svých ideí. A možná, že úkolem toho, kdo má rád lidi, je přivést je k tomu, aby se pravdám smáli a dovést pravdu k tomu, aby se smála. Umět se osvobodit od chorobné vášně k věčným pravdám. Mistře, myslíte, že Aristotelův spis o komedii je definitivně ztracený? Nejspíš. Nemáte si co vyčítat. Udělal jste, co bylo v lidských silách. A lidská síla, to je málo. Viděl jsi Bengta? Zemřel jako knihovník. Jako slabý knihovník. Dodnes mám před očima nebohého knihovníka, který se chtěl postavit apokalypse. Jakoby chtěl zabránit zkáze knihovně Alexandrijské. Jakoby odmítal uvěřit zákonům světa. Obětoval marně svůj život jako poslední oběti naší malé apokalypsy. Jak přijmout myšlenku, že v kosmu nemůže být řád, který bychom chápali, protože by to byla urážka svobodné vůle Boží a její všemohoucnosti. Svoboda Boží a co ne, je mírou a odsudkem naší pýchy. Ale jaký je rozdíl mezi Bohem a prvotním chaosem? Non in commotione. Non in commotione dominus. Ne ve zmatku, ne v chaosu je pán, říkal Vilém. A ve tváři se mu zračil požár, který sežehl i kus jeho samého. Tři dny a tři noci hořelo opatství a veškeré snažení bylo marné. Mniši ošetřili raněné, pohřbili mrtvé, schromáždili zbylý majetek a třetího dne opustili dýmající pláň jako místo prokletí. Z pyšné budovy zůstaly jen zbytky rozpukaných zdí, které bezmocně trčely k nebesům a hrozily se zřítit ze srázu. Když jsme se i my vrátili do Bobbia, dozvěděli jsme se, že císař Ludvík dorazil do věčného města a nechal se korunovat římským lidem. Dal zvolit antipapeže a mniši, kteří odmítali sloužit mši, byli mučeni, převor Augustinianů vhozen do lví klece, papež Jan prohlášen za kacíře a císař nad ním vynesl ortel smrti. Řím se vzbouřil a my jsme pochopili, že Ludvík Bavor se bude muset vrátit do Mnichova. Udělali jsme to i my. Tam jsem se rozloučil se svým dobrým mistrem, protože moji rodiče si přáli, abych se vrátil do kláštera v Melku, kde jsem v pokoře
modlitbě a práci prožil svůj život. Mistr Vilém mi daroval skla, která pro něj vyrobil bratr Mikuláš. Byl jsem ještě mladý, ale on říkal, že mi jednou přijdou vhod. A mám je opravdu na nose, když teď píšu tyto řádky. Pak mě pevně a něžně jako otec objal a propustil mne. Nikdy už jsem ho nespatřil. Snad prý zemřel při morové ráně, která řádila v Evropě v polovině našeho drsného 14. století. Est ubi gloria nunc, Babylonia. Kde jest tvá sláva, pyšný Babylone? Svět tančí zběsilý tanec smrti. Chvíle mi se mi zdá, že po Dunaji směřují lodi plné šílenců do míst plných temnoty. I já se brzy odmlčím. Zanedlouho se spojím se svým počátkem. Bůh je čiré nic, netýká se ho žádné zde a nyní, pravý mystik. I já se brzy vydám do té přerozlehlé pouště, jíž zbožné srdce podlehne v blaženosti. Ponořím se do tichého božství, kde není ani díla, ani obrazu, ani žádných symbolů a znaků. Ve skriptoriu je zima a mě bolí otlačený palec. To, co jsem napsal, zanechávám nevím komu, nevím k čemu. Stat rosa pristina nomine, nomina nuda tenemus. Někdejší růže je už pouhé jméno, jen pouhá jména jsou tím, co nám zbývá.